Nějaký odhad, kolik těch učitelů je? Byly to stovky a kleslo to, teda bylo to daleko dřív, ale maximálně kolem stovek to bude. Čili myslíte, že kvůli stovkám je potřeba takový tvrdý legislativní zásah? Já si myslím, že to není tvrdý legislativní zásah, to je prostě omezení, které pomůže, že ti učitelé budou mít větší jistotu. Dobře, díky.